bolavá záda. Kdo si to zaspívá, případně zatancuje, okamžitě ho přestanou záda bolet. Proč dneska nezvoní, zazberou mě záda, měl bych postat pro ní, působí jak led. První zářijovou sobotu se na lehkoatletickém stadionu v Houštce slavilo a vzpomínalo na 3/4 století staroboleslavské atletiky. Připomenuty byly největší výhry i porážky. Sešli se současní i bývalí atleti, trenéři a přátelé tohoto sportu. Pro děti byly připraveny soutěže a hry a nechyběl ani hudební doprovod. Strašně mě rmoutí, že ležím tu sám, co mohlo se hroutí. Mám obrovský splín a nejhorší z nálad, teď náladu mám. Jestli už je noc, anebo ráno, to nemůžu poznat a tolik bych chtěl. Snad nechci tak moc, proč není mi stáno, štěstí, to snad bych i měl. Už cítím to v zádech, co musí se stát, že po všech mých pádech měl bych přijít ven. Mít správnej nádech, tak začnu se smát. Už konečně zvoní a není to sen. Staroboleslavský atletický klub byl založen v roce 1941. U zrodu tehdy stál Jiří Hladil a Vladimír Nedvěd. Mezi nejslavnější osobnosti spjaté se staroboleslavským klubem patří například Jaroslav Sibera, František Šimek, Ladislav Jirout nebo Miroslav Tulis. To nemůžu poznat, a tolik bych chtěl, snad nechci tak moc. Štěstí, to snad bych i měl. Už cítím to v zádech, co musí se stát, že po všech mých pádech měl bych přijít ven. Mít správnej nádech, tak začnu se smát. Už konečně zvoní a není to sen. Už konečně zvoní a není to sen.